Nazdar, formuloví fanoušci. A vy už tuhle epizodu znáte. Tohle je totiž hospodská šestikolka. A my takhle mezi velkými cenami nemáme co dělat, takže chodíme jako do restauračky, nebo na bar, nebo do vinotéky, chcete-li, takže vás tímto zdravíme. Ať už pijete cokoliv, a je tady další šestikolka. Takže Jirko, čau a tě zdravím. Nazdar. Zdravím. Mm. <laughs> Já tě zdravím, Tomáši, a zdravím i diváky v tomto případě. Prosím tady jsi v hospodě, jo? Tady to nemusí být tak formální dělat. Vlastně, jasně, jasně, <laughs> <Nebrostě. bylo> nebo... <laughs> jak, se máš vůbec, jak se máš vůbec? Slyšel jsem něco o tom, že já, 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 já bude komentovat se mnou velkou cenu Belgie, takže na to se moc těším neděli. Už to jo? tak bude kolo na kolo, dokonce v televizi konečně zase zpátky, nejenom samozřejmě u obrazovek na YouTube, anebo na Spotify, ale tentokrát i na Sport TV. Ale ty brdě sprintový víkend, jako, takže skončilo Maďarsko, tak jsem se z toho ještě jako vůbec nedostal pomalu a teď už páté kvalifikace. A v sobotu první závod. A v neděli velká cena. A to všechno ve Spa Frankoršám. Nevím, jak ty, ale já si nestěžu. Ale já si taky na úplně problém. Já jsem úplně v pohodě, ale spíše se bojím toho, co bude po protože to bude téměř měsíční pauza, nebo vlastně měsíční, než pojedeme v Holandsku. Takže to bude asi trošku náročnější období. Co bude pospa? SPA? Bude letní SPA? To je jako letní SPA, spánek asi, ne? ne. Nebo ty si no. nechceš odpočinout? Jdeš na dovolenou nebo někam? Ne, ne. možná na DTM, protože <laughs> když nemůže být formule, tak jiné závody samozřejmě, ale odpočinek se úplně nechystá. <laughs> Hele, každopádně se těším, že to jsou zase formule 3, formule 2 a formule 1. Roman stane, Roman Staněk na pódiu ve SPA, dokonce ve dvou závodech, takže držíme palce samozřejmě, jako vždycky četl jsem titulek teďka, že uh, vypadal jako hodně poutavě, že uh, víkend v Belgii ovlivní déšť. Jo, jako, že to má být šokující informace. To je jakože napsat nějakou samozřejmost. Jako, no to je snad jasný, že víkend v Belgii ovlivňuje déšť, ne? To je asi něco, jako, že Max Verstappen vyhrál volný trénink nebo ho ovládl. Tak takové podobné titulky. <laughs> Hele lidi, ještě jednou se napijeme takhle, jo, na zdraví. Hospodská šestikolka. Tohle je pořad, který jsme si vymysleli takhle pro sebe. Protože my se nechceme držet žádných pravidel. My se nechceme držet žádných standardů. My se prostě tady takhle chceme potkat s vámi, být na dálku a zdrbnout internet český, jo? Vlastně světový, světový internet, viď? Pořád, šestikolka, eh, ono vybírat těch šest věcí je těžký, protože jich je strašlivá spousta, že jo, Jirko? My bychom z toho mohli udělat hospodskou 50 kolku. <laughs> je to tak, protože my si vlastně posíláme na WhatsApp vždycky nápady, co bychom mohli dát do těch šesti, ale vždycky je to víc než šest, a to třeba se nám povedlo, i když teďko to bylo vlastně, během dvou, tří dní jsme to dali dohromady. Už během vlastně závodu jsem koukal na nějaká memečka a co bychom mohli použít. Takže jak ty říkáš, 50 stínů šesti kolky. Hele, já bych šel na to, jo, první kolečko. Ne, takže nebudeš, nebudeš na mě naprdinej, nebudeš, počkej, já než to spustím, jo. Lidi už čekejte, protože Jirku kleprne. Jirku klepne, až <laughs> uvidí tohle tu realitu, myslíš, v <laughs> dnešní doby. no. ale... ale, ale... ale... No. Ty povídej. Tak jo, tak já budu povídat, by... <laughs> zástupce fanoušku Fernanda Alonza. <laughs> Mně na tom se strašně líbí to, že prostě, ať už fandíte komukoliv, tak vlastně celá komunita fandí těm underdogs, těm takovým těm, u kterých bychom úplně nečekali, že třeba se jim bude najednou dařit. A je přesně úplně jedno, jestli je to Fernando Alonso nebo Lando Norris mm -hmm. nebo Charles Leclerc, ale mně přesně přijde, že když už nemůže být nějaký soupeř pro Maxe Verstapena, tak se prostě fandí tomu, kdo by ho mohl třeba porazit v závodě. Ale víš co, já, jako, já už jsem starý, podívejte se na ty šediny. Já jsem starý mm -hmm. na ty vaše mímíčka, ale jedno musím uznat často to mímíčko vystihne podstatu věci jenom tím jedním obrázkem. Uzne. Alonso stupně vítězů. Hele, jak je to dávno, kdy Fernando Alonso říkal, že získá stupně vítězů všechna až do konce sezóny. No a teď jako, jako zhrzelý, zhrzelé, zhrzelé, téma Alonsových stupňů vítězů a McLaren jako, ale zase na druhou stranu se nedivím, protože uh, Jsi tak dobrý, jako je ten tvůj poslední výkon, závod se někdy říká, no a teď McLaren je v kurzu, sorry říku, McLaren je v kurzu. Ale máš pravdu, protože posledních, ne, o prvních sedm závodů se říkalo, že Fernando Alonso ohrozí Maxe Ferstapena, no a najednou je to Lando Norris pravděpodobně. Takže se nám to hodně zajímavě míchá závod od závodu, i když tedy do Belgie řekl Aston, že přiveze nějaká ta vylepšení, ale... Vypadá to, že jim trochu ujelo vlak a na otázku právě pro Maxa Verstappena, kdo si myslí, že bude tím nejrychlejším za Red Bully, tak odpověděl určitě McLaren. Používáš Twitter? Hmm. Pro X, X ne, myslíš? Ne, no, ne, no to, tak čekal jsem reakci, nepoužívám <laughs> už, samozřejmě. Jo? <laughs> Protože uh, ve světě internetu taky v posledních dobách došlo k velkým změnám, však pojďme se na to společně podívat. Hele, třeba Instagram, jo, ten se jako změnil si logo, Facebook taky ten, jako ta řídící organizace, tak se přejmenovala na Meta. Twitter, já teda jsem, dneska jsem na to koukal, skoro okolností, já jsem na Twitteru od května 2012, 11 let, chápeš to? No taky tak nějak, 2012, no, přesně. Ale ne, nedělal to, jsem to si založil tě... bez tak kvůli tobě. A, a ještě jsem tě ani nezablokoval, člověk. Jak se to stalo? Že jsi mě nezablokoval ještě. <laughs> Zatím jsem tě jenom utnul. <laughs> uh, to děláš dobře, jo. Nicméně uh, za těch 11 let si k té platformě člověk vybuduje nějaký vztah, uznej. Takže jako to x tam, jako. To je, ty hele, x Pod tím x jako x video a XXX a něco všechno. Ještě si můžeš představit úplně všechno. x je dneska nejméně originální značka pro cokoliv, hmm. mě přijde. Jo? Spívající ptáček, štěpetající ptáček to, skončil. Přesně, přesně. Je to škoda, protože stejně, jako třeba moji rodiče pořád říkají, že používají Telekom nebo Oscar, <laughs> tak asi ještě my budeme dlouho říkat, že používáme Twitter a tweetujeme, protože je to tak dlouho zažité, prostě přesně pro mě třeba téměř polovinu života. A, a to X-ko teda se mi úplně nelíbí a vlastně to je takové, jak říkáš, nějaké. no. Oscar, ty jsi zmínil Oscara? Jako mobilního operátora hmm. asi ne? No. no, ne, Piastriho. <laughs> já já vím, že os, u, Oscara, u Oscara, jako mobilního operátora, si možná pamatujete, tak jsem pracoval. Oscar je předchůdce dnešního Vodafone, víš, ale počkej. Spence. Proč tady to na ten slide je? No, tak to je tam na konci. Že i Formula 1 ne sama od sebe změnila vizáž. Je to vizáž, kterou zmínil šéf Mercedesu, Toto Wolf, který říká, že, no, to je jako kdyby všichni soupeři Red Bullu závodili ve Formuli 2. Red Bull versus Formule 2. Um, víš o tom, že toto, teda my víme o tom, že Toto Wolf je kámoš s, s šéfem Ferrari Frederikem Wasserem a ten, kdo jiný než on právě, by uh, mohl říct a správně řekl <laughs> uh, vzpomněte si na tu Eru Mercedesu jako Jo, já, já bych se do téhle debaty, jako že soupeři Red Bullu si připadají jako týmy Formule 2, vůbec nepouštěl. Já si úplně prostě historicky vzpomínám na Bahrain 2014, kdy se tam pral Niko Rosberg a Luise Melton o první místo v každém kole, v každém kole souboje kolo na kolo, trademark, a předjeli se třeba dvakrát, třikrát, pak byl ke konci závodu nějakých 15 kol dokonce safety car a oni stejně dělali dvě a půl vteřiny na kolo a to ještě prý údajně tehdy nepoužívali úplně plný výkon svého motoru Mercedes. Takže přesně, jak ty říkáš, potrefená husa se vždycky ozve. Ale kecáme tady v této naší hospodské šestikolce a není to jenom o těch mimíčkách, co najdeme na internetu. Mně vždycky přijde zajímavé sem dát ještě nějaký jako hrozně zajímavý příběh, jo? A já ti řeknu jen schýzu, co se mi stala na Hungarodingu. Jo. A hned vám to ukážu. Sedím v prostoru pro novináře, což je na vyvýšené budově vedle závodní věže, takže tam mám krásný výhled na ty poslední zatáčky, jak to ukázat, poslední zatáčky. A což je, když mám zrovna ždíbíček, nebo jsem měl ždíbíček přestávky mezi tím pracovním nasazením natáčet materiály pro televizi, jiní si tam natáčeli materiály pro svý vlastní kšefty a tak někdo tam musel zůstat a maka. A podívejte se, co já jsem viděl a že jsem si to na ten digitální zoom na mobilu přiblížil a normálně jsem nevěřil vlastním očím. Jo? Sleduj to. U obrubníku, to je třetí trénink v sobotu, to je třetí trénink v sobotu, u obrubníku stojí normálně fotograf, jak projíždí kolem formule. A já říkám, tyhle, jako už blouzím, tam přece nemůže takhle stát. A pamatuješ doby třeba nějaké staré snímky z Monaky, kdy tam sedí pod svodidly a fotí takhle. Takže dřív to bylo normální, ale dneska už je to absolutně nenormální. Vím si, kdyby dostal smyk ten pilot, tak toho, toho fotografa sejme. A tak říkám, tak jsem šel za uh, našimi kamarády fotografy Vladimír Eris a Jirka Křenek, říkám, kluci, ty vole, protože oni znají ta pravidla, že jo? Říkám, kluci, jak je tohleto možný, ale někdo nějaká blbost, ne? A tak na to koukáme, až se stane jedna zajímavá věc, jo. To si jako užijete, podívejte se, jo, to je totiž hrozně optický klam, ve skutečnosti je mezi mnou tou pozicí, kde jsem stál, a závodní dráhou svah, oni stáli na tom svahu a v tom ideálním úhlu, ve kterém jsem koukal, tak ten maník, fotograf, který stál na svahu. A Jirka o sobě říká, že to byl hmm. právě on, Jirka Křene. Jo. <kly> Takže to vypadá, jak kdyby stál přímo u toho obrubníku. Já no říkám, kluci, to je prostě zase další trapas. Jo. To, jsou, to jsou situace, že jo? A Jirka říká, kdo to byl, jaký tam les blázen, a on to byl sám. Byl. Ale když říkáš, strašně to skresuje, ale mě to přesně připomíná takovou tu virtuální 3D reklamu. Protože když to začalo být na okruzích, nebo třeba pořadí, když vidíme třeba, jak tam je takový dvoumetrový výzrno na záběru, tak mě to strašně připomíná. Vlastně, když jsem to viděl poprvé, tak si říkám, jak to tam udělali. že Vlastně teďko to tady vidím, a teď je další záběr, a ta reklama tam není, co to je, tak to je asi něco takového, protože v dnešní době skutečně. Oblíbené mozek nejenom takhle, ale ještě další třeba jiným aspektem. A teď si vem tohle foupa, co jsem s klukama Vladimírem Rysem a Jirkou Křenka. <laughs> Já jsem zase udělal úplně od tortla, jako trdlo. Jo? A teď jestli jste slyšeli uh, tu, takovou tu regulérnější epizodu uh, podcastu Kolo na kolo Insta Pokecu tak tam vyprávím o tom, jak jsme se omylem jako dostali na trať v době, kdy, jsme, kdy se na trať nikdo dostat neměl, což je takový druhý trapas, tak já už si připadám jako úplně pitomec. Jo? Nebo prostě někdo, kdo dělá problémy, ale myslíš si, že jsme jediný, kdo dělá problémy, no tak hele, to není nic novýho, to už jako všichni znají, tak se na to aspoň pojďme podívat. A to je, sledujte to... No, věc už známá, hmm. že, ale jako, jako nevhodná, co? Hele, je z toho virál a je to skvělá reklama pro toho výrobce herendy vlastně maďarského, který dělá tyto krásné pohárky a cibuláky, což jste mohli vidět vlastně pro vítěze poháru konstruktérů Red Bull, který obdržel takový ten babiččin talíř, krásně zdobený, krásně malovaný, takový ten sváteční, ale přesně jak ty říkáš, Landon když vlastně efektivně chtěl zase klasicky třísknout o pódium s šampaňským, což se povedlo, ale bohužel se tedy skácel pohár k zemi. Je to ještě, pojďme ještě jedno, hele, No, stane se, ale ty, hmm. ty trefil jednu věc, ono to vypadá blbě, v novinách se objevila informace od konkrétně od nějakého manažers, maďarského žurnalisty, že se na tom dělalo půl roku, což věřím, ale že to stálo nějakých 45 tisíc eur, což už je trošičku informace, kterou bychom měli vzít na lehčí váhu, protože kdyby se to přetavilo do počtu hodin, které to stálo, a někdo si ty hodiny komerčně koupil, tak to asi vyjde na ten skoro milion korun, ale ve skutečnosti ta váza tolik nestála, můžeme prozradit, že už se dělá nová, že Max Verstappen dostane tu svou, ale dneska jako prohlásil, nebo respektive, co se, co se děje s tou rozbitou? To si nechá taky Max Verstappen. Co si, to mě zajímá. No, Max takže ji dál Silandovi, jestli <laughs> si bude chtít, protože Samozřejmě se vyrábí nová, protože vlastně všichni mají doživotní záruku na své poháry, ne doživotní záruku týmu, ale doživotní toho jezdce. Takže samozřejmě se pracuje na nové a ta, co je na dva kusy, tak možná, že ji dostane Max, aby ji měl doma. A jak, řekal, jak říkal Helmut Marko, tak si třeba Max uvědomí hodnotu těch pohárů, ale v tomto případě to byla prostě chyba Lenda Norise. Ale oni ty výrobci poháru to vzali fakt jako s nadhledem hned reagovali a co, je to nejlepší reklama. Je to skvělá pře reklama. Kdy, přesně tak, jako to je to jméno firmy, která. To, hele, kdy naposled se věnovala pozornost takhle ve velkém nějaké trofej? Never, ever. Nepamatuju, nepamatuju, nevadí. <laughs> kdy jsi naposled slyšel uh, nizozemskou hymnu? V hm? hmm, neděli? A předtím v a předtím v a předtím v a, a, a předtím... Promiň, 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 úplně blbý dotaz. Kolikrát letos na okruzích velkých cen uslyšíš nizozemskou hymnu? <laughs> ano. <laughs> ano. A tak, protože jsme si řekli, že tu nizozemskou hymnu neslyšíte dostatečně často, tak jsme vám připravili speciální aranžma. Poslouchejte. Sláva vítězům, samozřejmě čest poraženým. Ale není to nádhera nakonec? Hele, to musí mít někdo hudební sluch, aby to hledal dohromady. To mě by se v životě nepovedlo, aby byl na první notě v prčicích. No, ale uh, ono je to, není to první takový pokus, ale ono je to ve výsledku hrozně duché, protože každý tón má nějakou konkrétní frekvenci a motor se dokáže při svých otáčkách uh, vždy v nějakém tom spektru trefit do nějaké té frekvence a takže tohle to je ta hrozně jednoduchá část, ale koho já obdivuju, že si dal tu práci najít videa a části videa taková, kde trefí tu frekvenci, která odpovídá tomu konkrétnímu tónu. Nastříhat to jako nějaký blázen, aby z toho byla takhle věrně znějící hymna. To takhle jako jen tak v hospodě neuslyšíš, to uslyšíš jen v hospodský šestikolce, kámo. Jo? Ale mě to strašně připomnělo Top Gear, možná si to pamatuješ i ty, ale když se snažili takhle vlastně složit z akordů tu úvodní znělku Top Gearu, ale to bylo jako... Ale tady to zní úplně perfektně, tady to zní fakt skvěle. A ještě mi to připomíná teď, jak se jezdilo vlastně v Goodwoodu, byl festival rychlosti, tak tam zahrál Mick Schumacher vlastně na motor Mercedesu britskou národní hymnu. No, těším se, hele, to je prostě super. Tyhle ty věci jako jsou parádní. No a ještě jedna uh, parádní věc, protože po těch dvou trapasech, co jsem zmínil, tak už jsem byl takový jako zoufalý a říkám, já už jako nevím, co s tím. Tak uh, jdu takhle po uh, sobotní kvalifikaci pedokem a vidím tam uh, uh, Lauru Winter a uh, Sema Kolince, kteří jsou známými tvářemi uh, pro F1 TV a vždycky si tak říkám, tyhle jako proč mě nepozvou do F1 TV, no tak jsem se rozhodl, že minimálně skrze F1 TV mušky pozdravím. to Viděl jsi <mě> tam? <laughs> Prosím, to jsem netrolil oh. nějak. Ne? Jako jenom, abych dal uh, nebo nabídl důkaz toho, že uh, to nebyla nějaká jako, jako trolí akce, tak uh, podívejte se, co jsem získal ještě. Vidíš to? Vidíš to? Závidím, závidím. To je celé. ale, ale Tome, musím se zeptat na rovinu, jak je to video vlastně, jak si ukazoval. Tak ono to není úplně dobře vidět, kam si koukal. Nekoukal s náhodou Lauře na zadek? tak hele, tak to pozor, jo, to pozor. To je obvinění ze sexuálního obtěžování a to musíme prostě jako vy, vy to vyvrátit, jo. Takže ještě jednou se na to jako podíváme. Tady, jo limited opportunities here, of course, to overtake, as George Russell was saying in his interview. But long. Kam koukám. <laughs> tak. Ale ten tvůj výraz miluju, to je paráda. <laughs> vyčuňata, vyčuňata. Koukám samozřejmě do kamery, abych přesně, vás všechny pozdravil. Jako. <laughs> Ale ježíš, nakonec jako hrozně příjemný moment a líbilo se mi, jak kolik lidí si toho všiml, takže to bylo super. Jo. No, před náma Belgie, takže mm, Přemýšlím, jestli se po Belgii sejdeme zase jako v hospodský šestikolce, co? Chcete lidi? Možná řekněte, možná dejte vědět v komentářích. Budeme like, subscribe, follow. Přesně. Říkaj, nic to my ještě nemáme, ale to budeme taky potřebovat. řekni to, jak to dělají ty jako. No, jestli si ti tohle líbilo, jestli si ti tohle video líbilo, tak dej like, dej subscribe, dej komentář. My ti to všechno odpovíme. A si možná ne, protože ke všem komentářům se nedostaneme. Ono jich tam ostatně až zase tak úplně není moc. Jako, jo. K těm dvěma komentářům se nedostaneme. což je možná dobře. jo? Tak se sejdem, tak se na to napijem, jo? Tak čau. Cheers. Cheers. Hele, díky, milujte Formule 1 a zase se tady v této hospodský šestikolce potkáme. Kdybyste náhodou měli třeba nějaký typy uh, takového hospodského obsahu, který by vás zajímalo na to, že by se tady v této hospodský šestikolce měl objevit, tak určitě dejte vědět, jo? Do té doby fanděte Formule 1, jo? Cheers, čágo.